Vítejte v interaktivním příběhu Důkaz číslo 111. Pro správné fungování aplikace je potřeba, abyste vypnuli asistenční funkci TalkBack nebo VoiceOver. Pro spuštění hry s nápovědou pro nevidomé přejeďte prstem po obrazovce svého zařízení směrem doprava. Pro spuštění bez nápovědy přejeďte prstem doleva. Nastavení můžete kdykoliv změnit v hlavním menu. Audiohra Důkaz 111 je interaktivní příběh vyprávěný pouze zvukem. Na vašem displeji uvidíte jenom základní ovládací prvky bez jakékoliv grafiky. Pro nejlepší zážitek si nasaďte sluchátka, zavřete oči a ponořte se do záhady Důkazu 111. Hru můžete kdykoliv posunout vpřed, zapauzovat nebo vrátit zpět tlačítky v horním. Váš postup hrou je automaticky ukládán. Haló, je tam někdo? Tady Judy. Volám všechny hlídky, hlaste se. Jimmy, Alice, volám všechny policejní hlídky. Tak sakra, ozvěte se. V určitých momentech se příběh zastaví a vy se budete moci rozhodnout, jak se vaše postava, policistka Alice Velsová, zachová. Své rozhodnutí provedete přejetím prstu po obrazovce. Chcete-li zvolit první možnost a ohlásit se do vysílačky, přejeďte prstem směrem doprava. Pokud chcete zvolit druhou možnost a udělat si z ženy ve vysílačce legraci, přejeďte prstem směrem doleva. Chcete-li, aby Alice zopakovala všechny možnosti, přejeďte prstem směrem nahoru. Mám se Judy ohlásit? Nebo si z ní udělat legraci? Tady Alice, slyším tě, Judy. Konečně se někdo ozval. Bože, Alice, kde teď jsi? Co děláš? Jsem na benzínce, asi 25 mil od města. Děje se něco, Judy? Dobře mě poslouchej, posílám za tebou Wilsona a Bowersa. Potřebuji, abyste uzavřeli silnici a prověřili každýho, kdo se bude snažit přijet k městu. Jasný? Když se někdo pokusí projet, zastavíš ho za každou cenu. Rozumíš, co ti říkám? Některá vaše rozhodnutí vyplývají přímo ze situace, kterou jste slyšeli. Většinou se jedná o chvíle, kdy po vás Alice nebo ostatní postavy chtějí jasnou odpověď ano nebo ne. Přejeďte prstem po obrazovce směrem doprava, pokud ano, rozumíte tomu, co po vás Judy chce. Pokud ne, nerozumíte a chtěli byste, aby vám Judy pokyny zopakovala, přejeďte prstem doleva. Pozice ano, doprava a ne, doleva zůstávají po celou hru stejné. Rozuměla jsem tomu, co Judy chtěla? Rozumím. Samozřejmě, že rozumím. Alice, tohle je vážně důležitý. Říkám snad, že ne. Tak mi zopakuj, co po tobě chci. Jsem snad malá. Alice. V některých situacích bude mít Alice na výběr hned ze tří možností, jak by se mohla zachovat. V těchto případech vyberete třetí možnost tak, že přejedete prstem po obrazovce směrem dolů. Pozice první a druhé možnosti zůstávají nezměněny. Mám Judy zopakovat rozkazy? Nebo jí už nemám odpovídat? Nebo bych se také mohla zeptat, co se děje? Tak zopakuj mi ty rozkazy. Judy, prosím tě, uklidni se. Alice. Klid! Vysvětli mi, co se děje. Koho to hledáme? Volala státní. Někdo prý po nich začal střílet z auta. Než si stačili všimnout, co se děje, byl pryč. Ví jenom, že mířil k nám. Cože? Buď opatrná. Zatraceně to přece... Co to bylo? Ten jel jak... To byl určitě on. Nesmí mi ujet. Nyní již víte vše potřebné, abyste mohli odhalit tajemství důkazu číslo 111. Buďte však ve svých rozhodnutích opatrní. To, jak příběh skončí, je pouze na vás. Musím rychle za ním. Zatraceně! Co je to za auto, že jede tak rychle? Nemůžu se za ním udržet. Mám pro jistotu zavolat posily, nebo ho zkusit dostihnout sama? Judy? Haló? Judy,
Myslím, že jsem viděla auto, který... Sakra, Judy! Jsi tam? Sakra. Všem hlídkám. Tady policistka Velsová. Pronásleduji podezřelou osobu jedoucí po 30 směrem k městu. Osoba ujíždí v zeleném Chevroletu Impala. O 10 let později. Další písničku. Na sedmi místech je vyhlášena povodňová pohotovost, takže pokud nemusíte, zůstaňte doma v teple. A jak to tak slyším, máme zde další volající, o který by se přál, abychom mu zahráli. Kdo pak to je? Tady Alice. Ahoj Alice, odkud nám voláte? Z práce. No a kde pracujete? Mám mu říct, že jsem policistka? To je snad jedno, kde pracuju. Žena s tajemstvím. To se mi líbí. A co byste chtěla zahrát? To je jedno. Děje se něco? Není vám dobře? Bolí mě hlava. Mám tu na to nějaký léky a jen jsem si ještě nevzala. V tom případě bych vám chtěl popřát, ať je vám zase líp. A naši další píseň bych chtěl věnovat nejen tajemné Alici, ale i řidičům, doktorům a všem lidem, co ještě teď v noci a v dešti musí zůstávat v práci. Ani v noci nemůžu mít klid. Mám to zvednout? Policejní stanice Fairfield, kancelář náčelníka. U telefonu Alice Velsová. Haló? Je tam někdo? Takhle pozdě už nemám na vtipy náladu. Co? Paní Velsová, vzpomínáte si na noc ze 13. na 14. září v roce 1975? Tehdy jste měla také službu. Pronásledovala jste sportovní auto. Vzpomínáte si, co se stalo? Možná. Kdo jste? O co vám jde? Pamatujete si na malého 10letého chlapce, kterého jste cestou viděla ležet na silnici. Na to, jak jste prudce zabrzdila, když jste ho viděla. Vůbec nevím, o čem to mluvíte. Co sakra chcete? A pamatujete si, jak jste se hned potom zase rozjela a nechala jste ho tam ležet? To se nikdy nestalo. Co jste zač? Je vám jistě jasné, co by se stalo, kdyby se někdo dozvěděl o tom malém chlapci. Naštěstí pro vás jsem ochoten o vašem provinění mlčet. Pokud se tedy zachováte rozumně a neuděláte nic nepatřičného. Kdo to je? Musím něco udělat. Měla bych ten hovor nahrávat?
O ničem nevím. Je mi jedno, co jste si o mě vymyslel. Jak si přejete. Ale v tom případě zavolám na jiná čísla. Je mnoho lidí, kteří se jistě o vás a o tom chlapci rádi dozví. Jestli mě chcete vydírat. Nebojte se. Nejde o nic velkého. Na vaší policejní stanici máte místnost pro uschování důkazních materiálů. A vy jako náčelnice máte od této místnosti klíč. Pokud nechcete, abych zatelefonoval do všech rádí a novin v Maine, odemknete tím klíčem tu místnost a něco z ní vezmete. Čistě teoreticky, kdybych ty vaše výhrušky brala vážně, což neberu, tak co bych měla vzít? Jen drobnost. Jedná se o zapečetěnou hnědou obálku, kterou máte zaprotokolovanou jako důkaz číslo 111. Aniž byste se do té obálky podívala, přineste ji zítra večer do penzionu Harbor Watch Inn na Píkově ostrově nedaleko Portlandu. Cože? Kam? Harbor Watch Inn. Prosím, zapište si to, abyste to nezapomněli. Ubytujete se v pokoji číslo 5. Další instrukce dostanete na místě. Velice se na naše setkání těším. Do té doby vás budu bedlivě pozorovat. To přece není možné po tolika letech. Kde mě tenkrát mohl vidět? Asi mi nezbývá, než poslouchat. Měla bych jít pro tu obalku hned, dokud je na stanici klid. Ale možná bych si měla nejdřív vzít věci, pak už na to nebudu mít čas. Taky se mi podařilo nahrát část toho telefonátu. Půjdu pro tu obálku, zabalím si, nebo si pustím tu nahrávku. Nezjistím. Asi bych měla vyrazit. Mám jít pro důkaz nebo si nejdřív zbalit věci? Mně se ta hlava snad rozkočí bolestí. Ale na stole mám svoji zbraň. Nejspíš bych si ji měla vzít sebou. Ale ta hlava... Nemyslím úplně jasně. Takhle bych střílet neměla. Možná bych si přece jenom měla vzít ty prášky a pistoli nechat tady. Co bude užitečnější? Zbraň nebo léky? K čemu by mi byla pistole? Stejně bych ji nemohla použít, musím být nenápadná. Lepší bude, když budu moct jasně myslet, ne střílet. Jak to říkal? Hnědá obálka, důkaz číslo 111. Vůbec si nevzpomínám, co by tam mohlo být. Kdo ale mohl zjistit, co se tehdy v noci stalo? Po 10 letech. Moc dobře si na toho malého kluka vzpomínám. Měl takové blond vlásky. I v té tmě úplně zářily. Raději bych už měla jít. Musím zjistit, kde přesně ten Harbor Watch Inn je. Play by Ears uvádí v hlavních rolích Tereza Hofová, Bohdan Tůma, Andrea Elsnerová, Filip Švarc, Ondřej Balcar, René Slováčková, Norbert Lichý, Jaroslav Mendel, Klaudie Vašeková, Robert Cejnar, Petr Batěk a Jan Šťastný.